Ty vole, prasečice. Fakt? Oh, ještě v tomhle idiotském kole. To bude utrpení tady, ty vole. Ale na prasečici je to blbý kolo. No nevím, ona jak je přikročená, tak tady v těch rákosech, ty vole, jsme v piči docela. No, ale zase tu má hodně překážek, takže když si ji všimneš, tak se jí rychle ztratíš, ona tě tak. No já se jí nestratím. Tak jsem to chtěl říct. To možná ty dobrý hráči. Já většinou hraju všechno o náhodě. Musíme slyšet to zastroptání, když se rozeběhne, nebo to se chtěla za zvuky. To je dost hlasitý, to uslyšíš, když mluvíme. To mi vysvětlí, ty vole, co ty zhranky dělají? Co se že mají nějaké? Uši mám. Au, jedna. I need healing. Poběžíš ty krysa. Už mě léčí Pikachu. Já tě taky u toho ty idiotský zvuky. Pika. Zatím jsem to neslyšel. Ne? Tohle Pikachu neumím mluvit s tím na tom případě. Čau, holky. Pikachu, ty jsi ale debil. Fuck off! No nejlepší, že tu jsme všichni tři, no. Tak já jsem to... Nejsem moc dobrá pro zachraňování, víš? Už se chystám zazvěděl. Už tam, jo. Záleží úplně z toho. Ani nebudu zprostej, tu svině nepotkám. To je nebudu zprostej, na mě to jinak nejde, Vakr si. No teď je tu svině, jdi do prase. No teď jo. Bacha, bacha, desem, desem, desem. Já vím, ale tak teď už si nic neudělám. A budu mi další. To myslím, že nějak blízko sebe, ne? Zdrát. Víš, odsud ty svině. Já tě slyším, jak tady chodíš v té trávě kolem mě, ty děvko. Ty vole, ona jak je přikračená, tak tady nevidím, až když mi tady dýchat, ty vole. Mám z toho hodně blbý pocit. Nedýchej. Nebo to dýchám já. Nevím, já nevím. Vzpomněl na bada, nedýchej. Jo, dobrý, ty vole, tak to jsem dýchala já, vole, úplně mě. Ale jako proč to kolo mě, to jsem jí viděla. Hele, tak už tu mám ten poslední. Fakt? Já taky, ty vole. No ty tady s někým... Počkej, tak já jdu najít dveře, když ho to máš. Pikachu vysí, ty vole. Hele, Pikachu, jako sorry, ale my chceme aspoň jednou utíct, my tři, víš? Takže to máš docela blbý teďkon.
A ona bych si docela blízko tohohle východu. Ale já to riskuju. Co, jdeš zachraňovat? Ne, jdu otevírat. Tak otvírej, já jdu pro něj pro Pikachu. Není u tebe, Andreo? Já ji nevidím. Rozlížím se neustále, ale nevidím ji. Zdálo, nebo to mi to ne... Otevřeno. Dobře, zachránil jsem Pikachu a teď jsem to už tam dobře zmizil. To už je kousíček, musíte. Pytelky! Zachráníme se ještě, když mi není. Já vás jebu. Počkej. Jsem po čtyřech dnech konečně utek, ty vole. Nikdo nejde, jestli nikdo nejde. Aha. Na vás, vole. Ty vole, já utek. Zázraky se dějou. Je, Freddy, Freddy. No, já jsem se zalezl do skříně, vole, když od mě viděl, já jsem tě nepil. Dobrá, teď to kolo. Ty pozor, to máš zlomený krk. No vůbec pimpry. Aha, to by bylo vtipně, jak jsi zbližil. Díky moc, feťácká sestra. Kurva, nastavte mi někdo budíka. Hej, ty vole, tak tohle to svým druhý. Jak je to přišlo? Generátor zrbucha. Ty už zase spím, ty vole. No, ale co tva jsem odběhl z toho, tak už zase spím. Já taky. Už mám taky zalomený krk. A už zase ležím. Dobrou. Skuter je dobrý, tyvo. Já nechci do sklepa, ne! Nechci sklep. Peďáku, pust to. Takhle. Rejny, oči to nevidí, ty vole. No, tajemničku to nevím ani já. Muziku neslyším, to srdce mi taky netluče, takže nevím. Ježišetro. Sice spím, ale opravdu generál. Ničivo. Můžu asi slyšet to klouče. Ty vole, ne. Já kamkoliv se mnou zapnout, ale už zase spím. A už zase ležím. Ale Freddy, jdi mi to prdelá. Tam je feťácká sestra, furt běží za náma. Ale já jdu potřebný, pak pa. Rest in pieces. God! Tak to je ono. Ten se na mě dobře zaměřil. Já jsem ještě ani jednou nespal. Já jo, bouchl mi generátor a probudilo mi to. Tak já se zatím asi zahraju někde jinde, ne? Že byste to na začátku. To jsem byla dneska rychlý, Work, work.
complete. Já jí zachráním na důvěře místo ní, ty vole. Jsem vzhůru. To je impotent. Help me! Help me! Nigga! Díky a zdrahej. Že se běžím s hlavou na straně, takže... Už zase ležím na zemi. Hodně vysoko mížíš. No, ale jsem mrtvej. Nějaký moc rychlej, ne, bych řekl. Tak ono učíkáš pomalu, když spíš. Benefér. Hlavně nelez ke mně, nelez ke mně. Jsi špatný kundavý. Hodně budeš někde. Nein, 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 nein.